Děla stavů zahájila palbu. Maximilián dává povel dalším jednotkám a nalevo od nás se šikuje trochu váhavě císařská strana. Šiky císařské armády se připravují k útoku. Jednotlivé pěší útvary se srovnávají do pochodové formace, aby zaútočili na návrší Bílé hory. Palba stavovských je poměrně přesná a císařští dostávají plný zásah. Císařské čelní jednotky kolísají a stahují se z dosahu děl. Přední tercie se zastavily, ale zadní útvary se valí dopředu přes ně. Důstojníci mají plné ruce práce, aby se šikovali vojáky do útočné formy. Matka Dora nevěří svým uším. Bitva opravdu začala. Janka se jí ztratila z dohledu. Snad bude v bezpečí, není přeci žádný voják. Zatím netuší, že její dcera musí nahradit svého otce a dostává prapor a koně, o kterého se musí starat. Děla dopředu. To je jasný signál pro císařskou armádu. Císařští dělostřelci jistě odpoví také palbou. Jejich děla ale nejsou ještě úplně připravena. A tak jejich také střelba není úplně přesná. A tu už střílí i první řady stavovských mušketýrů po jednotlivých jednotkách. Střílí se na přeskáčku proti sobě. Bojiště je plné kouře a u předních jednotek jsou už i první padlí. Stavovští velitelé neudrželi svoje čelní jednotky v obranné pozici a ty se nechávají strhnout krátkodobým střeleckým úspěchem a vyrazili proti nesešikovanému nepříteli. Ovšem ani císařští nehodlají čekat na přímý útok a sami se vrhají do protiútoku.
armádě využívají jednotlivé útvary stavovské armády a se záměrem vyvolat rozkol potírají na ještě ne zcela seřazenou císařskou armádu po celé délce fronty. Zdá se, že tento nekoordinovaný výpad byl podražen. A nyní sevazená císařská armáda přebírá iniciativu. Císařské baterie s daleko větší přesností zahájily palbu na pozice stavovské armády. A začínají přesuny. Probíhají hlavně na pravém křídle císařské armády. Valonská tercie se sune kupředu. Na pravém křídle se snaží zaútočit na Turnův pěší pluk. To se jim ovšem nedaří. Turnův pluk patří k nejzkušenějším. Zastavuje císařské a nutí je k obraně. Jde kupřed. A vyvíjí silný tlak na císařské. A také začínají postupně střílet všechna děla proti sobě. Přidávají se střídavě po útvarech i ostatní pluky mušketníků. Valonská tercie se hroutí a pod tlakem ustupuje. Do toho vyráží lehká jízda stavovských, která se snaží podpořit sílu útoku.
Všem do protiútoku se Císařský. Pronásledována stavovskou výstou. Nyní je na Císařských, aby situaci zvrátili a své pravé křídlo posílili. Maxmilián z Lichtenštejna reaguje vysunutím levého křídla, které se jistě změní brzy v koncentrovaný útok. Stavovskému vojsku se jen s obtížemi daří zastavit zmatek na svém pravém křídle. Posiluje ho záložním plukem a tentokrát se podařilo situaci zachránit. Císařští se vrátili do svých původních pozic. Všem větší císařské tercie na pravém křídle se opět valí kupředu, aby udeřili daleko razantněji. Následuje dělostřelba, především na předsunutý pluk stavu. Ale co se to děje? Turnův pluk nevydržel a začíná ustupovat. Je to ještě horší. On prchá. Na levém křídle to pro stavy začíná vypadat velmi nebezpečně. Situaci řeší pěší pluk hraběte Hohenlohe, který kryje útěk turnových vojáků. Všem i Hohenloheho pluk je vystaven velkému tlaku. Nemůže jinak, než ustoupit z dosahu děl. Mezeru v sestavě zaplňuje z druhé linie spěchající kaplířův pluk. Všechny baterie postupně zahajují palbu a přidávají se i mušketýři. Císařské pluky zastavují svůj postup a čekají na posily z druhé linie. Toho využívá pravé křídlo stavovské armády k protiútoku a celá fronta se pomalu pootáčí. Hornorakouský, Anhaltův a Šlikův pluk vyrazili kupředu, aby udeřili na armádu katolické ligy stojící na pravé sestavy. Jsou přivítány prudkou palbou, ale jejich tlak vede až k přímému boji zblízka. Zdá se, že se zastavují a drží pozici.
stavovské armády. Zde se dala do pohybu neapolská tercie, kterou podporují dva německé pluky. Tady si můžete všimnout, jak při obraně tábora je vidět naše praporečnice. Voják Janka na svém koni. Počíná si neohroženě, svým praporem dává naději ostatním vojákům. Snad si ani neuvědomuje, v jakém je nebezpečí. Knížeti Kristiánovi z Anhaltu začíná pomalu docházet, že bitva se nevyvíjí dobře. Do takové situace se za celý svůj vojenský život nedostal. Měli jsme tak výhodné postavení. Ale co se dá dělat, když najatí žoldnéři, Bůh ví odkud, nemají vůli bojovat. Pluk hraběte Hohenlohe se snaží opevnit v táboře a držet pozice. Podporuje ho kapitánův pluk při obraně tábora. Stavovské jednotky jsou obklíčeny v táboře a odolávají nesmírnému tlaku. Všem Hohenlohův pluk nedisciplinovaně vyrazil stečí do protiútoku. Hohenlohův pluk se úplně hroutí a ani kaplířův pluk nevydržel obklíčení. Ustupuje z tábora a ztrácí mnoho mužů. Nyní se situace opravdu nevyvíjí dobře. Celé levé křídlo České stavovské armády kolísá a je napadena i baterie dělostřelectva. Zdá se, že císařská armáda výrazně tlačí pravé křídlo a má evidentně cestu.
Kristiána z Anhaltu, který se snaží zastavit císařské pluky. Strhává sebou i část pěších a snaží se rozrazit střed. Proběhla divoká potička o jízdních oddílů císařských a stavovských. Stavovské jízdě se daří zastavit útočící pluky a jejich nenadálý tlak vyvolal paniku v císařské armádě. Ovšem do bitvy se zapojuje i všechna jízda císařských. I německé pluky, které mají výraznou převahu a stabilizují celou bitevní linii. Jízda stavů je zastavena a pobyta, velitel je zajat. Výpad je zastaven a stavovská armáda musí opět odrážet tlak císařských. Generál Karel Bonaventura Bugoj nasedl na koně, aby pomohl svému vůzku, když se začal stavovskému vůzku dařit, ale než dojel na bojiště, bylo nebezpečí zažehnáno. Na straně stavů se za liniemi štípuje lehká jízda. Ta snad zastaví hroutící se frontu. Leč právě dostávám zprávu, že lehká jízda ve zmatku utíká přes motor pryč z boje a je pronásledována císařskou jízdou divokých Poláků. Jízda pronásleduje prchající stavovské vojsko a společně s pěchotou dotírají na tábor, kde se opevnily poslední zbytky pěchoty a snaží se tábor bránit kruhovou obranou. Ani ne tak proto, aby udrželi bitvu, ale spíše proto, aby zachránili svůj drahocenný majetek, se kterým se plahočili až sem. Když tábor je odříznut a obklíčen, a rozhořčený odpor jen na chvíli zastavuje nápor císařské armády. Jance dochází, že bitva je ztracena a tak společně s ostatními ustupuje ke zdi obory, ale svůj prapor drží hrdě dál. Tábor je dobyt a zbytky stavovské armády se dostávají do obklíčení, které se kolem nich stavuje. Císařští nemají čas plenit vojenský tábor stavů, ve kterém se ještě tu a tam brání hrstka vojáků. Musí se stočit na střed a uzavřít obklíčení. Středová dělostřelecká baterie stavů jakoby dál odolávala všem útokům. Zdá se, že pro ně boj rozhodně neskončil. Vojáci dělostřelecké jednotce hraběte z Anhaltu a jsou připraveni své postavení uhájit. Leč císařští to vidí jinak. Baterii odřízli a pomalu utahují smyčku. Útočí. Snaží se toto klíčové místo získat. Nakonec rozhodne boj muže proti muži. Císařští vojáci jsou v přesile a baterie dlouho nevydrží.
dovnitř. A poslední strategický bod stavovské armády je dobyt. Stavovské vojsko ztrácí i poslední děla a na bojišti zůstávají jen osamocené jednotky, které ještě vzdorují. A císař s tím točí a za podpory všech děl drtí poslední odpor stavu. Osamocen zůstává poslední pluk, který se brání s velkým nasazením a odvahou. Je ale sám a nepřátel je mnoho. Dělostřelecké redutě stále ještě pokračuje. Zbytky stavovských vojsk se brání velmi statečně. Leč bohužel zdá se přesto marně. Dělostřelecká baterie stavů je již definitivně dobyta. Poslední pluk, který se bránil s tak velkým nasazením a odvahou, je již zcela sám a obklíčen nepřáteli. Snad ještě poslední šance přijmout parlamentáře a složit zbraně.
poslední útok. Konec. Plukovník Jindřich Šlik z Holíče a Pasonu se vzdává, aby ušetřil svých mužů. České stavovské povstání je poraženo. Stavovské vojsko prchá k Praze, ale ne, aby bránilo její hradby, ale aby se zachránilo útěkem. Český král Fridrich Falcký ještě té noci z Prahy utíká. V oboře letohrádku Hvězda je ukryta poslední záloha. Fridrichova královská garda, která ovšem nedostala hlášení o stavu bitvy a tak zůstala v obklíčení.